Ahojte, už uběhly skoro 2 roky od doby, kdy jsme točili naše úplně první video, které se týkalo výbavy pro pejska. A my jsme si řekli, že by možná nebylo vůbec od věci vám ukázat, jak vypadá naše výbava právě teď, které věci stále používáme a které máme třeba nové. Tak pojďme na to! Jako první jsem si tady připravila naši kategorii postrojů, obojků a vodítek. Používám spíše postroje než obojky a pokud vyrážíme na nějakou procházku, trénink nebo túru, tak pro Merlina vždycky volím tady tento postroj, který je od značky Nonstop. Je to velikost, tuším, 5, už to tu není napsaný. Velice se mi líbí to provedení a to hlavně proto, že celý ten postroj je krásně polstrovaný, takže pejska nikde netlačí. Merlinovi krásně sedí, máme ho už více než rok a kromě toho, že je trošičku špinavý, tak drží stále skvěle. U Akima je to tady tento postroj od Manmatu. Je to velikost L a používáme ho už tuším 3 nebo dokonce možná i 4 roky. Navléká se klasicky přes hlavu a zapíná se takto na boku pejska na jedné straně. Co se dalších postrojů týká, tak jeden z našich oblíbených sportů je dog scooter, neboli ježdění se psem na koloběžce. Pro tyto sporty, kdy pejsek je v zápřahu a táhne, používám speciální typ postroje. A konkrétně mám opět od značky Manmat. My jsme s Merlinem začali s koloběžkou pracovat teprve minulý měsíc. Každopádně, protože Merlin váží asi o 10-12 kg méně než Akim, tak mají každý svůj postroj. Akimův postroj je trošičku větší, a Merlinu zase o něco menší. Obojky používám maximálně, když jdeme na nějakou kratičkou procházku, například večer se jenom vyvenčit, nebo když prší a jdeme na takovou tu rychlovku, takže mám obyčejné, látkové, tady tento je Akimův, tady tento je Merlinův. Nic neřeším, zkrátka jednoduchý obojek na zapínání a s očkem pro vodítko. Vodítka. Vodítek už mám o trošku více. Nejraději mám velikost okolo 1,70 až 2 metry, což je například tady toto vodítko. Tohle jsme zrovna dostali v balíčku od nějakého z našich fanoušků, takže moc děkujeme, protože ho používáme opravdu každý den. Dále tady máme takové červené vodítko, to má tuším 1,70 m. Jedno velice fešné, ale docela dost těžké vodítko, mám tady toto, které se opravdu hodí spíše na nějaké, řekla bych, focení třeba, po případě, když jdeme někam do města a tak podobně. Ale na běžné procházky ho nepoužíváme, protože opravdu ta karabina a celkově ten provaz je to celé docela dost těžké. Potom tady mám 2 kratičké vodítka a ty používám například, pokud jedeme někam městskou hromadnou dopravou anebo pokud jdeme k veterináři. Další kategorii bych pojmenovala třeba péče o psa. Mám tady 3 typy misek. Ano, tuhle už určitě dobře znáte. Přejetá autem ve spoustě našich videí už se objevila. Tady tahle je samozřejmě pro Akima, protože jako správný chlapák potřebuje pořádnou porci jídla. Tady tato je od Merlina, původně tedy používal tuhle, ale jak samozřejmě rostl a ze štěňátka se měnil na dospělého psa, tak mu přestala stačit, takže tuhle momentálně používáme na vodu doma. Misky na vodu já raději používám menší, protože potom mám alespoň potřebu tu vodu častěji vyměňovat a doplňovat. Koupání. Na to se mě hodně často ptáte, jak to, že pejsci mají takovou krásnou srst, že je určitě musím koupat každý týden a tak podobně. Pravda je taková, že pejsky koupují jednou, maximálně 2x ročně. Oni totiž australští ovčáci mají, jak my říkáme, takovou samočistící srst. A i když běhají někde venku v blátě, tak do té doby, než přijdou domů, většinou se jim ta srst nějakým způsobem sama pročistí a vyčistí. Takže i pokud je třeba jaro nebo podzim a hodně prší, tak většinou, když přijdou z procházky, tak samozřejmě jdou do sprchového koutu, ale stačí opravdu použít čistou vodu a tou vodou jim opláchnu packy a maximálně ty podbříška. Ale když už na tu koupel přijde, tak mám tady tento šampon od firmy Animology, který je super v tom, že napomáhá dobrému rozčesávání srsti. Takže pokud se vašim pejskům třeba tvoří takové ty chuchlance, a nebo naopak, když přijde jaro, mají problém s tím zbavit se té podsady, tedy té staré zimní srsti, tak tento šampon vám můžu určitě doporučit, protože si tady s tímto skvěle poradí.
si tak říkám, že možná když je to jaro, tak je možná tentokrát okoupu i po druhé. Naposledy jsem je koupala tedy na Vánoce, to jste možná na Instagramu viděli, jak z toho byli strašně, strašně nadšení. Co kluci, dali byste si sprchu? To není k jídlu. Když už jsme u té srsti, tak samozřejmě hřebeny. Tady tyto tři jsou moje nejoblíbenější. Tady tento je samozřejmě úplně klasický, používám ho na takové jemné rozčesání, případně vyčesání nějakých nečistot ze srsti a tak podobně. I když jsou oba mý psy plemene australský ovčák, tak oba mají úplně jiný typ srsti. Takže tady tento hřeben já používám na Medlina a tady tento zase sedí Akimovi. Do krmení toho našeho barfování přirozené stravy ráda používám dva přípravky, a to konkrétně ostropestřicový olej a sušenou kelpu. Já si to úplně nepamatuju, ten ostropestřicový olej, takže vám to přečtu. Je to 100% přírodně zastudinalizovaný olej, výborný zdroj esenciálních mastných kyselin, antioxidant, podporuje imunitu organismu, sklidňuje záněty, posiluje játra, pomáhá tvorbě nových jaterních buněk, předchází vstřebávání toxických sloučenin, které se do organismu dostávají z prostředí. Ostropestřicový olej, na který nedám dopustit, no a sušenou kelpu používám v boji proti zubnímu plaku, zubnímu kamení a dalším problémům se zuby. Kelpa samozřejmě neslouží jako řešení nějakých zubních kamenů nebo už hodně rozjetých zubních plaků, nicméně je skvělá jako prevence. Chvilinku bych taky ráda mluvila o klíšťatech, parazitech a dalších hnusných breberkách. Každopádně na toto téma máme v blízké době v plánu samostatné video. První věcí, kterou jsem začala používat teprve několik týdnů zpátky, úplně poprvé, takže vám ještě nemůžu dát žádnou recenzi, jsou pivovarské kvasnice. Pivovarské kvasnice mám ve formě takových malých tabletek, potom se dají sehnat ještě v prášku a u některých pejsků... Tak, už jsem to pozbírala. Slyšela jsem, že pivovarské kvasnice u některých pejsků fungují opět jako antiparazitikum, tedy že odpuzují blechy, klíšťata a tak podobně. Jak jsem říkala, teprve to zkoušíme, ale určitě vám dám vědět, jestli nám to nějakým způsobem funguje. Proti klíšťatům má Akim na sobě i tento rok opět obojek Foresto, který používáme už asi čtvrtým rokem, a pro Medlina jsem tentokrát zvolila pipety Advantix. No a když jdeme ven do nějakého lesa nebo na louku, tak předtím pejsky ještě preventivně postříkám takovýmto přírodním sprejem. S citronovým aroma. Přesto se však občas nějaké to klíště najde a přichytí, takže pinzeta, povinná výbava. Dále tady máme kategorii několika věcí, bez kterých se neobejdeme na cestách. První věcí jsou samozřejmě pytlíčky, to asi nebudu nijak komentovat, kromě toho, že tady tyto jsou eko. Další docela super věcí je za mě třeba svítící obojek, který můžete na pejska použít, pokud venčíte v nějakém prostředí, kde je méně světla. Zapnete ho, má to dokonce více druhů svícení, nasadíte a nemusíte se bát, že pejska neuvidíte. Dobrý den, pane! Při cestování v jakémkoliv dopravním prostředku je samozřejmě nezbytné, aby měl pejsek náhubek, a při vybírání náhubku je strašně moc důležité, aby v něm pejsek mohl otevřít tlamu. Báleček! Nevím jak vy, ale tohle je jako moje láska číslo jedna. Já si bez téhle věci absolutně nedokážu představit fungovat. Cestovní misky, tady tato je na zavěšení třeba za batoh. Jednoduše se ta flaška naplní a potom stačí takhle to pootočit, nechat potřebné množství vody dostat se do tady této mističky a zase uzavřít. Takže je to vlastně flaška a mistička dva v jednom. A moje oblíbená gumová mistička, neskutečně skladná, teoreticky se dá úplně jednoduše strčit i do kapsy. No a když potřebuji dát pejskovi napít, tak ji zkrátka tak to roztáhnu. Tak, momentálně se už vrátil dokonce i Merlin, protože tady mám kategorii hraček a pavlusků. Mí pejsci jsou opravdu ničitelé a když si hrají s hračkou, tak jejich jediným cílem je tu hračku zničit. Proto mají doma volně k dispozici jenom hračky z tvrdé gumy. Na ukázku jsem našla tady tyto dvě hračky, které mají pejsci volně k dispozici. No a miluje obzvláště Merlin, protože on opravdu vydrží sedět a kousat si ty věci klidně hodinu v kuse.
Takže na ukázku, tohle je třeba s Medlinem, naše hračka na agility, používáme ji opravdu jenom tam. Tohle je kroužek, který zase krásně plave ve vodě. Nějaké flísové hračky, ty jsou samozřejmě klasika. Ještě jeden míček fialový, ten je zase můj oblíbený. No a tady zase nějaké hračky na přetahování. Moc ráda používám pamluskovník. A momentálně máme tady tento svůj vyrobený. Se psy podle Veroniky jsou na tom obrázky Akima i Medlina v takovém animovaném stylu. No a pamlsky kluci, že jo, nebudeme tady úplně dělat žádnou ochutnávku, nicméně já se samozřejmě snažím používat co nejvíce přírodní pamlsky. Takže mezi moje oblíbence patří určitě různé sušené dobroty z Betamixu. Dále výborné věci má určitě také třeba firma Mark. Tady tohle je konkrétně sušený cen a tady tohle je sušený ocas. Tohle nejsou samozřejmě úplně tréninkové pamlsky, ale pejsci se s tímhle zabaví třeba na delší dobu, takže jsou to opět takové přírodní kartáčky a přírodní v podstatě hračky na zabavení. Mojím aktuálním objevem jsou tady dobroty od značky Fitmin. No a když pejsky učím něco nového, tak samozřejmě potřebuju pamlsky, které jsou na co nejmenší kousíčky, takže volím různé formy sušeného masa. Ještě bych vám chtěla ukázat naši kategorii sportovního odvětví a vybavení. Na dog frisbee s Medlinem potřebujeme samozřejmě frisbíčka a já používám tady tyto od značky Hero Xtra a konkrétně typ Distance. Nově na dog frisbee, protože s Medlinem už děláme spoustu cviků, kdy on se ode mě odráží a tak podobně, používám tady tuto vestu od značky Check Black. Když si ji obleču, tak to vlastně zabraňuje tomu, abych měla celé záda nebo celé nohy poškrábané od toho, jak on se o mě odráží. Malinká, ale opravdu účinná věc je klikr, na který nedám dopustit a stále ho používám při učení spoustu nových povelů. A na přípravu pejsků do sportovní formy a aby posilovali své svaly, používám různé druhy cvičícího a posilovacího náčiní. V naší výbavě najdete různé čočky, balanční pomůcky a míče. Moc krát vám s klukama děkujeme za zhlédnutí. Doufáme, že jste si toto video užili. Pokud ano, můžete nám hodit like, odběr, napsat dolů nějaký pěkný komentář. Všechno si přečteme. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj!